Podějná pohádek. Pohádka o dvanácti mikitech. Povím vám pohádku o dvanácti mikitech, jak princeznu králi vysloužili. Byli jednou dva sedláci. Jeden Anton, druhý Anaton. Podívej se, bratře, povídá Anton. Strašný mrak, Sem vítr nese a sám se jako list třese. A co pak je na něm strašného? Ty jsi přece hloupí. budou padat kroupy. Kde pak? Bude to jen deštíček. Kroupy, dešť, s troubou se bavit nebudu. Řekl Anton a dal mu přes hubu. Nepadají kroupy deštíček neprší, to oběma stříká krev z nosu a uší. To ale ještě není pohádka, to je teprva předpohádka. Pohádka bude vzadu napřed, zítra před obědem, až se najíme měkkým chlebem. Tak byl jednou jeden kupec. Byl túze bohatý. Karavany si ho s božím putovali po devateru dalekých království, jeho koráby se plavily po devateru dalekých moří a svoje krámy měl v devateru dalekých měst v Paříži, v Londýně, v Prusku, v Jeruzalémě a ještě v pěti dalších. A ten kupec měl tři syny. Dva byli chytří a hodní. Ale ten třetí, Mikita, hlavička moudrá a srdce bohatýrské. Postavil si kupec nový dům a svým synům řekl. Dávejte pozor, co se vám bude zdát první noc v novém domě. To všecko se vám vyplní. A synové dávali bedlivý pozor. Nejstaršímu se zdálo, že dostal dobrého koně. Koně bohatýrského, slemovanou lemovanou úzdou soročínskou, se sedlem čerkeským, s třmeny německými, s dvanácti podpínkami hedvábnými, s byčíkem jezdeckým, s tříbrem okovaným. Zasmál se otec, bohatý kupec a pravil. To se ti snadno může vyplnit, a dal svému nejstaršímu synovi dobrého koně, koně bohatýrského, s lemovanou úzdou soročínskou, se sedlem čarkeským, s třmeny německými, s dvanácti podpínkami hedvábnými, s byčíkem jezdeckým, s tříbrem kovaným. Prostřednímu synovi se zdálo, že dostal nové šaty. Šaty sametové se zlatými knoflíčky, jako vlašské oříšky, kožich sobolí a k samitem podšitý botičky safiánové s galošemi. Zasmál se otec, bohatý kupec, a řekl, to se ti snadno může vyplnit a dal svému prostřednímu synovi nové šaty. Šaty sametové se zlatými knoflíčky, jako vlašské oříšky, kožich sobolí aksamitem podšitý, botičky safiánové s galošemi. Zasmál se otec, bohatý kupec, a řekl. A co tobě se zdálo? zeptal se otec, bohatý kupec, syna nejmladšího. Ale ten neřekl nic. Tu se otec hrozně rozlobil, vzal hůl a začal Mikitu být. Ale ten mlčel dál jel okolo hrabě a ptal se kupce. Proč pak biješ svého syna? Je to nevděčný syn. Nechce mi říci, jaký sen se mu zdál první noc v novém domě. Proto ho biju. Prodej mi svého syna. Je to nevděčný syn. Nepotřebuju takového. Vem si ho třeba zadarmo. Hrabě si vzal kupcova syna a jel s ním pryč. Cestou se ho zeptal. Pověz, Mikito, jaký sen se ti zdál první noc v novém domě? Otci jsem to neřekl, ani tobě to nepovím, řekl Mikita. Vzal hrabě hůl a začal Mikitu být. Jel okolo král a ptal se hraběte. Proč pak biješ toho chlapce? Je to nevděčný chlapec, Nechce mi říci, jaký sen se mu zdál první noc v novém domě. Prodej mi toho chlapce, ale vezmi si ho, králi, třeba zadarmo. Král vzal Mikitu a odjel s ním do královského paláce. Když tam přijeli, zeptal se král Mikity: Pověz, Mikito, jaký se ti zdál sen první noc v novém domě? Otci jsem to neřekl. Hraběti jsem to neřekl. A tobě to taky nepovím. Rozhněval se král a kázal Mikitu vsadit do vězení a každý den mu dávat jenom skývu tvrdého chleba a džbán vody. Jednou se zval král všechny své ministry a senátory a přivedl tři hřebce. Řekněte, Kolik je kterému let? Otázal se jí. Ministři a senátoři hádali. Hádali, hlavy si polámali, vlasy jim vypadaly, ale nic neuhádali. Dal tedy král zavolat z vězení Mikitu a řekl, aby hádal on. Dobrá, ale ukovejte mi sedmipudovou palici. Ukovali Mikitovi, Sedmipudovou palici, on ji vzal do levé ruky a potěškal, pak do pravé ruky a potěškal, vyhodil ji do povětří a zachytil na malíček. Palice jen zazvonila, ale nerozbila se. A pak touto palici uhodil prvního koně do hlavy, a on klesl na kolena. Tomu je jeden rok. Uhodil palici, druhého koně dvakrát do hlavy a on klesl na kolena. Tomu jsou dva roky. Pak uhodil třetího koně třikrát palicí do hlavy a on klesl taky na kolena. Tomu jsou tři roky. Toho koně mi králi schovej. Dobře, uhodli si, řekl král. A kázal zase vsadit nikdo do vězení a každý den mu dávat jen skývu tvrdého chleba a čbán vody. Po čase pozval král zase všechny ministry a senátory a přinesl tři meče. Řekněte, jak který meč je ostrý, pravil král. Ministři a senátoři dali hlavy dohromady a hádali hádali, hlavy si polámali, vlasy jim vypadali, nic neuhádali. Zavolal král Mikitu z vězení a řekl mu, aby hádal on. Přineste mi tři dubové klády, každou dvanáct pudů těžkou a tři aršíny tlustou. Přál si Mikita. Přinesli Mikitovi tři klády, každou dvanáct pudů těžkou a tři aršín tlustou. Vzal první kládu do levé ruky a potěškal, pak vzal druhou kládu do pravé ruky a potěškal, nakonec třetí kládu vyhodil do povětří a zachytil o ukazováček. Kláda jen zaduněla, ale nepřerazila se. A pak vzal první meč a sekl. A přesekl jen jednu kládu. Ten meč je jedenkrát ostrý. Vzal druhý meč, sekl a přesekl dvě klády. Ten meč je dvakrát ostrý. Nakonec vzal třetí meč, sekl a naraz všecky tři klády přesekl. Pravil. Ten meč je třikrát ostrý. Ten mi králi schovej. Dobře, uhodl si, řekl král a vsadil zase Mikitu do vězení a každý den mu dával skývu tvrdého chleba a čbán vody. A po čase zase sezval král všechny svoje ministry a senátory a přinesl tři pušky. A tázal se jich, jak která má přesnou mušku. Ministři a senátoři se zase chytili za hlavy, hádali a hádali, až si hlavy polámali, vlasy jim vypadaly, ale nic nevyhádali. A tak zase zavolal král Mikitu z vězení a poručil mu, aby on odpověděl. Ulijte mi dvacetipudovou kouli, řekl Mikita. Ulili mu tedy dvacetipudovou kouli, on ji vzal do levé ruky a potěžkal. pak do pravé ruky, a zase potěžkal. Pak ji vyhodil do povětří, zachytil ji opalec, koule jenom zasvištěla, ale nepukla. A pak znova vyhodil Mikita kouli vysoko do vzduchu, vzal první pušku, zamířil a třikrát do koule vystřelil. Ale trefil se jen jedenkrát. Ta puška má mušku jedenkrát přesnou. Pak zase vyhodil kouli do výšky a vystřelil třikrát z druhé pušky. A strefil se dvakrát. Tahle má dvakrát přesnou mušku. Nakonec vyhodil kouli ještě jednou, třikrát vystřelil ze třetí pušky a každá z těch tří ran se do koule strefila. A ta má pušku třikrát přesnou. Tuhle pušku mi králi schovej. Dobrá, uhodli si, pravil král. A znovu uvrhl Mikitu do vězení a tam mu zase dávali stývu tvrdého chleba a čbánek vody. Za krátko, za nedlouho se vypravil král do daleké země. Za třikrát devět hor, za třikrát devět lesů, za třikrát devět moří kde kozel mele bradou mouku, a kde žilo tehdy dvanáct královských dcer, podobných si jako vejce vejci, se stejnými vlasy, se stejnými hlasy a takové nevýdané krásy, že se to nedá ani vypsat, ani vymalovat, jen v pohádce vypravovat. Ale jen jedna z těch dvanácti sester, byla ta pravá, králem vyvolená, a to byla sestra nejstarší. Rychle se pohádka přeříká, ale pomalu čas utíká. Rok, dva roky, tři roky už uplynuli a král pořád na cestách. Ani vidu, ani slechu o něm. A Mikita pořád ve vězení. Každý den mu dávali Skývu tvrdého chleba a čbán vody. A zavolala tehdy králova sestra, krásná Valérie, co sama doma ostala, Mikitu z vězení a řekla mu: Jsi moudrý, Mikito, poraď mi, co mám dělat. Král odjel, tři roky není o něm ani vidu, ani slechu, jako se zem o něm slehla. A Mikita pravil: Když dovolíš královno, vezmu si koně tříletého, meč třikrát ostrý a pušku s třikrát přesnou muškou, co mi král schoval, a pojedu ho vyhledat. Královna souhlasila, pěkně se na Mikitu usmála a Mikita si vzal koně tříletého, meč a pušku a vypravil se za králem. Jel, jel, daleko, nedaleko, dlouho, nedlouho, až přijel na slunečnou mítinu a na té mítině bylo plno hadů. Pobídl svého koně, aby ty hady kopit rozdupal, když tu povstal největší z těch hadů a promluvil k Mikitovi lidským hlasem. Nepobízej svého koně bohatýrského, aby nás kopyty rozdupal. Radši nám svého koně dej a my ti za něj dáme sedmi mílové boty. Mikita dal hadům svého koně a dostal za něj sedmi mílové boty. Obul se a co krok to sedm mil. A za pár chvil třikrát devět hor překročil. A tam za těmi horami uviděl pařes a v pařezu byly včely. Řekl si Mikita, že by svým mečem mohl pařez rozetnout a najíst se sladkého medu. Ale z pařezu vyletěla největší včela a řekla lidským hlasem. Nesekej svým mečem třikrát ostrým do našeho pařezu. Radši nám svůj meč dej a my ti za něj dáme kouzelnou čepičku. Kdo si tu čepičku navlékne, Stane se neviditelným. Mikita dal včelám svůj meč a dostal od nich kouzelnou čepičku. A šel dál, co krok to sedm mil, a za pár chvil třikrát devět lesů překročil a tam už bylo moře. A na moři uviděl dvanáct čápů. Řekl si Mikita, že by mohl svou puškou čápy postřílet. A jejich maso si upéct. Už měl veliký hlad, ale největší z těch čápů vzlétl a řekl Mikitovi lidským hlasem: Nestřílej nás, Mikito, svou puškou, radši mi tu pušku dej, a já ti dám za ní svých jedenáct bratří čápů. Bude vás pak dvanáct a dobře vám bude pospolu. Mikita dal Čápovi svou pušku s muškou třikrát přesnou a on mu dal svých jedenáct bratří Čápů. Jen Čápové vystoupili na břeh, stali se z nich statní hoši, podobní Mikitovi jako vejce vejci, se stejnými vlasy, se stejnými hlasy, stejně oblečení a se stejnými jmény. Všichni se jmenovali Mikitové. A ti Mikitové byli dobří hoši. Hodně jedli, hodně pili, hodně spali, jen se smáli, dobrou vůli spolu měli a jinak už nic neuměli. Mikita, kupcův syn, si naložil jedenáct mikitu na záda a šel. Co krok to sedm mil a za pár chvil třikrát devět moří překročil a na břeh dorazil a zrovna taky přistával u břehu koráb s králem. Král měl velkou radost, že mu přijelo takových dvanáct zdatných pomocníků a nic se nezlobil, že Mikita už nesedí ve vězení, nežvíká z kývu tvrdého chleba a nezapíjí vodou ze čbánu. A hned se vypravili k městu, kde panovalo těch dvanáct sester, podobných si jako vejce vejci, se stejnými vlasy, se stejnými hlasy a všecky nevídané krásy. Ty sestry byly veselé a rády by se vdávaly, jen jedna, ta nejstarší, se vdávat nechtěla. A to byla ta pravá, králem vyvolená. Kvůli ní jedenáct sester ženichy odmítalo a stále čekalo, až ona si někoho oblíbí a vezme si ho za muže. Palác sester byl tuze krásný. Zdi byly z mramoru, bílého, okna z křišťálu, čirého, všude dubová vrata a věže z ryzího zlata. A před palácem stálo sto kůlů. Na 99 byly nabodané hlavy ženichů, které nejstarší sestra odmítla. Stý pak byl ještě prázdný. Král vešel do paláce, předstoupil před sestry, hluboce se uklonil a tak to promluvil. Přišel jsem krásné královské dcery, protože jsem si jednu z vás vyvolil a chci ji požádat o ruku. Sestry se zeptali, a kterou z nás jsi vyvolil za manželku? Sestru nejstarší. Dobrá, řekla nejstarší sestra. Přijď zítra ráno sem. Poznáš-li mne mezi mými sestrami, vezmu si tě za muže. Nepoznáš-li, budeš o hlavu kratší. Tvou hlavu dám nabodnout na poslední kůl před palácem. Zesmutnil král a odešel se poradit k Mikitovi, kupcovu synu. Co pak králi, že jsi takový smutný? Ptal se Mikita. Kde pak nemám být smutný, když mám zítra poznat svou nevěstu mezi jejími sestrami? A všechny ty sestry jsou si podobné jako vejce vejci, se stejnými vlasy, se stejnými hlasy a všechny nevýslovné krásy. Když poznám, vezme si mne za muže. Když nepoznám, budu o hlavu kratší. No, do zítřka něco vymyslíme řekl Mikita. Vzal si kouzelnou čapku, nasadil si ji na hlavu a rázem se stal neviditelným a odešel do paláce dvanácti královských dcer. Prošel všemi nádvořími, všemi sály, pokoji a kancelářemi, až v tom posledním pokoji našel dvanáct sester, jak rozmlouvají. Jedna pravila. Zítra zas bude jeden ženích o hlavu kratší. Druhá řekla, škoda ho, je krásný a je králem ve velikém a bohatém království. A třetí sestra, to byla ta nejstarší, se usmála. Kdyby král věděl, co neví, nemusil by přijít o hlavu. A co kdyby věděl, dali se sestry. Kdyby věděl, že zítra ráno, až mě bude hledat mezi vámi, budu stát třetí odleva. Podle toho by mě poznal. Mikita všecko vyslechl a odešel. Druhý den ráno se vypravil s ostatními Mikity a s králem do paláce vybírat princeznu. Všecky sestry stály vedle sebe, podobné si jako vejce vejci, se stejným vlasem, se stejným hlasem jak pak mezi nimi vybírat tu pravou? Ale Mikita zašeptal králi: "Pravá je třetí odleva." Král přistoupil k třetí paně, vzal ji za ruku a opravdu to byla ta pravá. Všichni se radovali, že uhodl. Radoval se král, že nepřišel o hlavu a že získal nevěstu. Radoval se Mikita, že tak dobře králi poradil radovalo se i jedenáct mikitů, protože ti se vůbec pořád radovali. Radovali se mladší královské sestry, protože konečně se jejich nejstarší sestra vyvdá a také oni se budou moci poohlédnout po ženiších. A už se také ohlíželi po mikitech. Však to byli hoši spanilí a k sestrám by se dobře hodili a také nejstarší sestra byla veselá, na krále se líbezně usmívala a uspořádala velikánskou hostinu. Všichni si vína nahýbali, pod jídlem se stoly prohýbali, každému, co hrdlo ráčí, protože ten tohle, ten zas ono radši. Ale to všechno bylo jen tak na oko. Vpravdě byla nejstarší princezna Zlosti celá bez sebe, že se přece jenom někdo ukázal chytřejší než ona. Tušila, že to nebylo z hlavy krále, protože si dobře všimla, jak se ke králi Mikita naklonil a ukazoval mu, kterou ze sester si má vybrat. Ráda by se mu pomstila, jenže nevěděla, který z dvanácti Mikitů je ten pravý. Pozdě v noci hostina skončila a všichni odešli spát. Když pak všichni usnuli, šla nejstarší sestra do pokoje, kde spali Mikitové. Všichni spali v bílých peřinách, ruce pod hlavou a chrápali, až se hory zelenaly. Nejstarší sestra pravila. Pravá sestra byla třetí odprava. Ne, třetí odleva, řekl Mikita, syn kupcův. A královna poznala, že to je ten pravý. Přistoupila k jeho posteli, vzala mu levý střevíc a odešla. Ráno, když se Mikita probudil, podivil se nad tím, že se mu ztratil levý střevíc. Tušil v tom cosi nedobrého a schoval proto i ostatním Mikitům levé střevíce. A když se pak sešli u snídaně, přišla mezi ně nejstarší sestra a řekla. Včera jsem našla střevíc. Není některého z vás? A všichni Mikitové se opřekod hlásili, protože všem chyběl střevíc na levé noze. Nejstarší sestra se zamračila a měla zlost ještě větší. Řekla králi. Poznal jsi mě včera mezi mými sestrami, vezmu si tě tedy za muže. Ale musíš mi zítra přinést svatební střevíc do páru. Nepřineseš-li, budeš o hlavu kratší. Zarmoutil se král a odešel zase k Mikitovi pro radu. Co pak, králi, že jsi takový smutný? Ptal se Mikita. Jak pak nemám být smutný, když mám zítra přinést nevěstě svatební střebíč do páru a nevím jaký. Když přinesu, vezme si mne za muže. Když nepřinesu, budu o hlavu kratší. No, snad nebude tak zlé. Do zítřka něco vymyslíme, řekl Mikita, vzal si kouzelnou čapku na hlavu a rázem se stal neviditelným. A vypravil se za sestrami. Šel chodbou a potkal zrovna nejstarší sestru. Spěchala ven z paláce. A Mikita honem za ní. Šla princezna městem, utíkala úzkými uličkami a nakonec zašla do malého domečku na konci města. A Mikita taky. V tom domečku bydlel starý švec a princezna mu řekla: "Uši mi, mistře, Střevíček ze zeleného safiánu, střevíček perlami pošitý, diamanty posázený, okolo špičky, ať se vejce zakutálí, pod kramflíčkem, ať vrabec proletí, zítra ráno, ať je hotov. A s tím odešla. Švec vzal zelený safián, pečlivě vykrojil, střevíček ušil, perlami pošil a diamanty posázel. Okolo špičky se vejce zakutálí, pod kramflíčkem vrabec proletí. A když švec střevíček dodělal, přitočil se k němu Mikita, střevíček sebral a honem pryč. A že byl neviditelný, švec si toho hned nevšiml. Teprve za chvíli poznal, že se střevíček ztratil. Hledal, hledal, ale všecko marno. Nezbylo mu nic jiného, než udělat střevíček nový. Druhý den ráno se vypravil král se všemi mikity za královskou dcerou. Stála mezi svými sestrami a podávala králi Safiánový střevíček. A tu Mikita podstrčil královi druhý střevíček, který vzal včera ševcovi podobný prvnímu jako vejce vejci, zrovna do páru. Všichni se tu zaradovali, že král splnil i druhé královnino přání. Radoval se král, že nepřišel o hlavu a že přece jen nevěstu získal. Radoval se Mikita, kupcův syn, že tak dobře královi posloužil. Radovali se i ostatní Mikitové s královskými dcerami, pěkně se na sebe smáli a za ruce se brali také nejstarší sestra byla veselá, na krále se líbezně usmívala a zase uspořádala velikánskou hostinu. Všichni si vína nahýbali, pod jídlem se stoly provývali. každému, co hrdlo ráčí, protože ten tohle, ten zas ono radši. Ale to všecko bylo jenom na oko. Vpravdě byla nejstarší princezna zlostí celá bez sebe, že ji zase někdo přechytračil. Tušila, že to zase nebylo z hlavy královi, dobře si všimla, jak Mikita, kupcův syn, královi střeviček podal. Ráda by se mu pomstila, jenže nevěděla, který z dvanácti Mikitů je ten pravý. A proto když hostina skončila a všecko šlo spát, vypravila se královna do pokoje, kde spali Mikitové. Všichni spali v bílých peřinách, ruce za hlavou a chrápali. Až křišťálová okna řínčela. Nejstarší sestra pravila. Ten střeviček do páru je z červeného safiánu, zlatem pošívaný, stříbrem posázený. Ne, ozval se Mikita, kupcův syn. Je ze zeleného safiánu, perlami pošívaný, diamanty posázený. A královna poznala, že to je ten pravý Mikita. Přistoupila k jeho posteli a ustřihla mu kadeř vlasů na čele. Pak odešla. Ráno se Mikita probudil a podivil se, že má ustřiženou kadeř na čele. Honem vstal a ustříhl i ostatní mikitům kadeř. A když se pak sešli usnídaně a nejstarší sestra viděla, že všichni mají kadeř ustříženou, zamračila se a měla zlost ještě větší. Řekla královi. Poznal jsi mě mezi sestrami. Svatební střeviček si mi do páru přinesl, vezmu si tě tedy za muže jen mi ještě dones zlatý svatební prsten, co vysí na nejvyšší větvi na zeleném dubě, v širém poli, v hustém lese, za devaterými horami. Ale do zítřka do rána nepřinesešli, dám ti hlavu useknout. Zarmoutil se král a odešel k Mikitovi, kupcovu synovi. Zeptal se Mikita. Proč pak si Králi takový smutný. Jak pak nemám být smutný, když musím donést své nevěstě zítra ráno zlatý svatební prsten, co vysí na nejvyšší větvi na zeleném dubě v širém poli, v hustém lese za devaterými horami. Když nepřinesu, budu o hlavu kratší. Jen se, králi, neboj. Však my si i tentokrát poradíme, řekl Mikita, Obul si sedmi boty, nasadil si kouzelnou čepičku a vypravil se pro zlatý prsten. Co krok, to sedm mil. Za pár chvil devatero hor přeskočil a už byl v širém poli, v hustém lese, pod zeleným dubem. A na nejvyšší větvi uviděl vyset zlatý prsten. Času mám dost, trošku si tady pod dubem zdřívnu, řekl si Mikita, lehl si a v tu ránu usnul. A spal, a spal do večera, spal celou noc, už bylo ráno a Mikita pořád spal. Ale v paláci dvanácti sester bylo zle. Král už měl jít ke královně, ale Mikita nikde. A prsten taky ne. Zašel král za ostatními Mikity, ale kde pak ti byli to dobří hoši, hodně jedli, hodně pili, hodně spali, jen se smáli, dobrou vůli spolu měli a jinak už nic neuměli. O Mikitovi, kupcově synovi, nic nevěděli. Ani o zlatém prstenu. Král byl proto smutný a už věděl, že přijde o hlavu a královskou dceru nedostane. Ale co měl dělat? Rozloučil se tedy s Mikity a odešel ke královně, sobě pro smrt a své sestře, krásné Valérii, pro žalost. Ale jedenáct Mikitů přece jenom nebylo tak docela k ničemu. Sebrali se a běželi k moři, naskákali do vody a jak do ní naskákali, proměnili se v bílé čápy a letěli letěli za třikrát devět moří k svému bratru nejstaršímu, který je vyměnil s Mikitou, kupcovým synem za pušku, s muškou třikrát přesnou. Snad ten bratr jim dobře poradí. Nejstarší čáp se zamyslil, když mu bratři všecko vypověděli, povytáhl spod křídla dalekohled bystrohled a skrz ten dalekohled bystrohled se zahleděl přes moře a hory na širé pole do hustého lesa. Dívá se, dívá, už vidí zelený dub, už vidí nejvyšší větev, už vidí na té větvi zlatý prsten, ale Miky tu nevidí. Jak pak by ho taky viděl, když měl Miky kouzelnou čapku a byl neviditelný. Zarmoutil se nad tím čáp a řekl. Když nemá dostat prsten Mikita, syn kupcův, ať jej nedostane nikdo. Vzal pušku s muškou třikrát přesnou, zamířil a zlatý prsten z nejvyšší větve sestřelil. A jedenáct čápů, jedenáct Mikitů se smutně vracelo do paláce dvanácti sester. Ale nechme zatím smutné čápy. A nechme také smutného krále, ať si jde do pokoje dvanácti sester a podívejme se, co se stalo s Mikitou, kupcovým synem. Když čáp sestřelil zlatý prsten z nejvyšší větve, spadl ten prsten rovnou Mikitovi na nos. To Mikitu vzbudilo: dívá se, rozhlíží se, pohledne na zem, vidí zlatý prsten pohledne na nebe, vidí zlaté slunce na východě. Poznal Mikita, že už je ráno a vzpomněl si, že král už měl odevzdat zlatý prsten nejstarší sestře královně. Honem prsten zvedl a pospíchal do paláce dvanácti sester. Co krok, to sedm mil a za pár chvil devatero hor překročil a už byl na nádvoří a už rovnýma nohama vskočil do toho pokoje, co byl král a dvanáct královských sester. Rozhlédlo se křišťálové okno, ale nikdo nic neviděl, protože Mikita měl pořád tu kouzelnou čapku na hlavě. Jen král ucítil, že se mu něco ocitlo v ruce. Podívá se, zlatý prsten. To bylo radosti, že král přece jenom ten zlatý svatební prsten princezně odevzdal. Radoval se král, že už i tu třetí, poslední zkoušku má za sebou, že o hlavu nepřijde a o nevěstu taky ne. Radoval se Mikita, kupcův syn, že nakonec přišel s prstenem ještě včas a že to všecko dobře dopadlo radovali se i ostatní Mikitové s královskými dcerami. Pěkně se na sebe smáli, za ruce se brali a že se rádi měli, už i svatby umlouvali. Také nejstarší sestra byla veselá, na krále se líbezně usmívala a zase uspořádala velikou hostinu. Všichni si vína nahýbali, pod jídlem se stoly prohýbali, každému co hrdlo ráčí, protože ten tohle, ten zas ono radši. Ale to všecko bylo na oko. Nejstarší sestra byla zlostí bez sebe, že ani tentokrát se jí nepovedlo. Věděla, že křišťálové okno neprasklo, jen tak samo od sebe a tušila, že v tom má zase prsty Mikita. Ráda by se mu pomstila, ale nedovedla ho mezi dvanácti Mikity poznat. A tak, když hostina skončila a všichni odešli spát, zase se odebrala nejstarší sestra do pokoje, kde spali Mikitové. Všichni leželi v bílých peřinách, ruce za hlavou a chrápali, jako když pilou řeže. A nejstarší sestra pravila. Ten zlatý prsten, vysel na bílé bříze. Na té nejnižší větvičce. Ne, řekl Mikita, kupcův syn. Vysel na zeleném dubě, na větvi nejvyšší. A tak princezna zase poznala, který je ten pravý Mikita, přistoupila k němu a kousla ho do nosu. Měla zoubky jako perličky a všecky mu je na nos obtiskla. A pak odešla. Ráno se Mikita vzbudí a vidí, že ho princezna kousla do nosu. Hned vstal, že pokouše také ostatní Mikity do nosu, aby byli všichni stejní. Ale běda. Takové malé a ostré zoubky jako perličky měla jen nejstarší královská dcera a její sestry. Nic na plat, bratři řekl Mikita kupcův syn. Běžte honem za svými nevěstami, mladšími královskými sestrami, ať vás taky kousnou do nosu. Jinak bude zle se mnou i s vámi. Mikitové pospíšili ke svým nevěstám a u už všichni seděli s nosy pokousanými na všech obtištěné zoubky jako perličky. A když to nejstarší sestra viděla, zamračila se, ale co jí zbývalo? Poznala, že přišla kosa na kámen a že s Mikitou nic nepořídí. A pak byla slavná svatba. Masa bylo tisíc pudů, vína bylo tisíc sudů, tisíc muzikantů hrálo, celé město tancovalo. Všecko se to smálo a volalo sláva, sláva, třikrát sláva, dvanáct královských dcer se vdává. A opravdu, vdávalo se najednou všech dvanáct urozených sester. Nejstarší si brala krále a ty ostatní jedenáct Mikitu. Jen ten dvanáctý Mikita, kupcův syn, ten se neženil. Svobodný zůstal. I nic si z toho nedělej, řekl mu král. Až se vrátíme domů, ožením tě se svou sestrou, krásnou Valérií a o své království se s tebou rozdělím na půl. Když svatba skončila, jedenáct sester zůstalo s 11. Mikity ve svém království, ale nejstarší sestru a krále vzal Mikita kupcu syn na záda obul si sedmi mílové boty a co krok to sedm mil a za chvíli třikrát devět moří, třikrát devět lesů a třikrát devět hor překročil a už byli doma. A zase byla svatba a zrovna tak slavná jako ta první. Masa měl tisíc pudů, vína zase tisíc sudů, tisíc muzikantů hrálo a všecko se smálo, tancovalo a slávu volalo, protože se vdávala krásná Valérie a Mikita kupcův syn, kterému král odevzdal polovic svého království. A to se ví, že na svatbu pozval Mikita i svého otce a své bratry. A tím měli velikou radost, že se Mikitovi tak poštěstilo a otec ho prosím za odpuštění, že se k němu tak nepěkně zachoval. Týden se svatba slavila a sedmého dne skončila. Večer přišlo dvanáct nejurozenějších starců z celého království, umyli Mikitovi nohy ve zlaté míse a všecko šlo spát. A to už je všechno. Jen ještě to, že v noci se vzbudil starý kupec, Mikitův otec a měl velkou žízeň. Uviděl zlatou mísu a vypil z ní tu vodu. A byla to voda, co v ní starci umyli Mikitovi nohy. Druhý den řekl otec Mikitovi. A teď, synu, pověz, co se ti vlastně zdálo tehdy tu první noc v novém domě. Usmál se Mikita. Zdálo se mi, že budu králem že mi budou nohy umývat ve zlaté míse a ty, otče, že pak tu vodu vypiješ. Ale teď už je to opravdu všecko, co já vím a víc už vám nepovím. Jenom to, že jsem při té slávě taky byl a že jsem stál zrovna vedle těch kanonírů, co tam stříleli z kanónu. A jak jsem se tam pletl, jeden kanonír se spletl do kanonu mě nabil, vystřelil a já letěl, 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 až jsem k vám doletěl. Zůstal ležet v suché trávě a vám pohádku vyprávěl právě.